Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady středeční aktulky. No a v dnešních aktulkách bych chtěla pozdravit Sandru. Zdravím Bosquets. Zdravím Nikki. Zdravím Zdenču. A zdravím Zuzu. Tak dneska tady máme aktulky, na který se spousta z vás, stejně jako já, těšila. Máme tady remake koníka plemene Selfrancé. Koníci stojí 900 starcoinů, jednoho můžeme najít v Morlandu od prvního levelu a zbylá zbarvení můžeme najít v Silverglade Manor od 6. levelu. Koníky si prohlídneme, nějakýho si vybereme a otestujeme si ho na nových novinkách. Nebudu předbíhat. Takže máme tady, to je tenhle ten bubíšek, že ano? Je to on? Yes. Takže tady toho máme v Murlandu, toho si můžete koupit v případě, že nejste Star Rider. Ten není ošklivý, ale já mám úplně jinýho favorita, takže já se tady s tímhle rozloučím. No do háje, tu je lidi. Vidím tady hnedka z fleku Mandlíka. Mandlík. Ahoj Mandlík. Mandlík nevidí, Mandlík afkuje. Tak necháme Mandlíka Mandlíkem a já už jdu rovnou ke svému miláčkovi, podívejte se na něj. Tady už na mě čeká, on už tu čeká, on už na mě kouká, ašišmarja, to je Bobby Sean. No každopádně teda prohlídneme si je všechny. Tohle je ten z Murlandu, potom tu máme tohle, ten je, musím říct, taky strašně krásný. Ten se mi hodně líbí, ale ne až tak, že bych ho musela mít teď hned okamžitě v tuto chvíli, ten bude čekat na slavy. Potom je tady ten je taky krásný, vypadá jak hagoušek. No, potom tady máme tady toho vraníčka, ten není špatný. Pak tu máme tohohle, toho kravičkovskýho. Nevím. Málo která kravička se mi líbí. Spíš se mi líbí, když mají to zbarvení jako tmavší, tu hnědou. Ne takhle ten jako ryzáček, nebo co to je, ale spíš takovou jako hnědou, takovou jako třeba takhle tmavě hnědou v tady těch jako tmavších částech. Tak, pak je tu tady ten krasavec, tady ten fešák a pak je tu i tenhle ten fešák. Tíhle ti dva se mi líbí fakt jako extrémně. A já nevím, který ho si vzít dřív. Já se ještě podívám, jaký mají hřívy. Tu mají teda bobičky. Tady mají teda takovouhle rozpuštěnou. To se mi ale... Ta mu strašně sluší. Pak je tu takový fjordíček, je tu achálek a jsou tu copánky se zapleteným ocáskem. Bobíky se zapleteným ocáskem. Tam ty byly... Ježišmarja. Tam ty byly, jo, ty jsou s rozpuštěným. A pak je tady ten takový jako blbeček, no. Já si asi nechám tuhle hřivu, protože ta se mi fakt strašně líbí. A furt nevím, jestli tohohle, nebo tamtoho, tyjo. Já když jsem koukala na tu reakci, tak jsem jako chtěla tohohle toho. Ale s touhletou hřívou si myslím, že je hezčí tenhle a tomuhle si myslím, že bude spíš slušet buď takhle fjordiásek, anebo možná bobíčky. Ježíš, to je těžký, já nevím, kterýho proboha, co mám dělat. Ach jo. Já si vezmu asi tady toho. Je to úplně jako... nečekaný, já jsem jako věděla, že si ho jednou koupím. Já nevím, je strašně, on má takový hrozně roztomilý kukuč, že já ho potřebuju v této barvě, já nevím, já jsem spíš jako myslela, že si koupím tady toho, ale teď, když tu přede mnou takhle reálně jako stojí, tak jede domů tenhle. Ale nemám pro něj vybraný jméno a spíš v ní vidím klisnu než hřebečka. Hele, vygenerovalo se mi tam nová Fire, tam sice bylo, ale když dám do háje ten Fire, tak si myslím, že jméno Nova by mohlo klidně k ní jít.
Takže netuším, co to má za překlad. Teďkon v tuto chvíli se nekoukám na překlad. Jako v poslední době vůbec, člověče. Já jsem se přestala jako dívat na ty překlady, na ty významy těch jmen. Nějak prostě vždycky něco najdu, líbí se mi to k tomu koni, zní mi to třeba hezky v hlavě, tak to tomu koni prostě dám. Takže Nova jede, prosím pěkně, dámy a pánové, domů. Yes. Oh, bože, to je krásná. Tak a klasicky si prohlídneme chody a ty, co si nemůžeme udělat skrz level, tak potom se ještě podíváme zpátky do prodeje, jak vypadají případně jeho animace. To je hezký, bože, to je bobek. Tak jo, podíváme se na couvačku, protože na ty couvačky já vždycky strašně zapomínám. Je takovej to, takový bobíšek, no. Oh. Tak, ten krok je takovej, a nevím, ty kroky já moc asi jako nevnímám. Spíš se jako docela často koukám na ten klus a ten cval potom. Takže se podíváme na klus. Klus je... takovej, já nevím, jak to jakoby nazvat. Já vůbec nevím, jak mám popsat teď moje myšlenky a moje pocity z toho klusu. Takovej... takový strašně zajímavý. Nevím. Jako není to nic, jako nejsou to špatný pocity, jo? To, abyste mě nepochopili špatně. Takovej... takový zajímavý je ten klus, strašně. No dobře, dobře, jdeme se podívat na cval. Bože, ten cval, když zatáčí ten, oh, můj bože, ten cval, podívejte se na to, já miluji také ty zatáčky, také ten pohled, když už jakoby na kameru zatáčí trošku, nádhera. Krásnej, krásnej. Tohle je takový hodně, vypadá to strašně jak slow motion. Bum, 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 takový, takový zajímavý. Bože, já jsem tak strašně ráda, kam se to sesko dopracovalo. Oh, ježiš. Ten teda se rozeběhl. Ne, fakt ty koně dělají v poslední době nádherný, tyjo, já mám z toho strašnou radost. Akorát mi přijde, že je takovej, nepřijde vám, že je takovej jako strašně naspídovaný, takovej hrozně vůbec jako, nevím, přijde takovej strašně jako naspídovaný. Pojďme se na zastavení prudký, ok, to máme takový ten sklus na prdeli lehčí. Takový ošizený sliding stop. Tomu říkám. Tak, podíváme se na vzepnutí. Vzepnutí úplně jako není z těch mých oblíbenějších, teda, protože je takový divný, mám teda jiný favority na vzepnutí. Každopádně podíváme se ještě na skůčky. Já si potřebuju, ha, tam je křížek, půjdeme na křížek, protože se chci podívat prvně na ten pomalý skok, nebo prostě ten skok z pomalýho chodu. Ale ne, to nevypadá úplně nejhůř. Já nevím, mě prostě, já musím skákat, nebo zkoušet ty skoky vždycky takhle na těch překážkách, protože bez těch, je, to jsem po to. Bez těch překážek mě to takový hrozně... retardovaný, ale jo, asi, zase prostě doskakuje strašně brzo ještě ve vzduchu a to vždycky budu u každého koně vyčítat tady to, ale myslím si, že to je v pohodě ten skok. Podíváme se na ten rychlejší. Ježíš, já jsem kriplavej, jako vidíte to, co dělám? Já se soustředím. Ježíš, teďko mi v zaletu zpomalil. Ne, je to dobrý, je to dobrý, je to v pohodě, je to v pohodě. Tak a protože nemáme požadovaný level na to, abychom se podívali na jeho speciál, tak si to prohlídneme takhle tady v tom obchodě. Tak, od 7. levelu, no bohužel. To mě mrzí, že si to nevyzkoušíme na dalších novinkách, co dneska přišly, protože... 7. level jako nechci si na něm úplně jako uspěchat, chci si toho koníka užít, takže bohužel, no, každopádně takhle máte teda takové ty přeskoky. Tak, ale není to všechno, je tady ještě speciální takovýhle trik, který ještě jednou ho zapnu.
vypadá teda takto. A tady ta animace je stejně boží. No, ale koníci nejsou to jediný, co dneska přišlo. Přišel ještě nový setík, který můžete najít jak v globálu, tak i aktuálně jako bundle při zakoupení Starcoinů. Tak, setík, nebo v podstatě dva setíky vlastně, no. Setíky vypadají teda nějak takto. Takhle teda vypadá první setík. Tenhle ten se mi dost líbí. Líbí se mi i ta barevná kombinace. Možná s tou oranžovou by byla hezčí třeba hnědá, ale ta černá je taky fajn. No a teď se tu snažím jakoby najít, kde to má bandáže, kde to má kamaše, jako tady ten druhý setík. Tu jsou jenom jedny. To je zrada. Dobře, tak odmysleme si tyhle ty kamaše a nekoukejte se na tady ty, protože ty jsou moje. Takhle vypadá teda druhý setík. Strašně se mi líbí ten top. To je taková ta ochranná vesta, takový ten páteřák, nebo jak se tomu říká, pokud se nepletu. To se mi strašně líbí a je to něco, co mi ve hře hrozně dlouho chybělo. Vždycky jsem místo toho nosila takový ty, no vlastně v podstatě tyhle ty vestičky, jo, a představovala jsem si, jakoby, že to je ono, že to je taková ta ochranná vestička. Ale tohle z toho se mi strašně líbí, z toho mám hroznou radost. Je srandovní ta brmbola na hlavě, ale jinak ten setík je taky strašně pěkný. Akorát teda na tady tomu koníkovi nevynikne tolik, ale třeba na světlých zbarveních určitě bude vypadat fakt hezky. Ještě tady máme nějaký nový parkourový závod. Tak, tady teď máme Zury u arény a půjdeme se teda podívat, co tu pro nás Zury má. Koukám, že Zury má stejného koníka jako tady Katalin. 500 XPček, no tak, ale to je krása. Tak, máme tu. Takže máme dokončit závod, jak nejrychleji to budeme umět bez chyb. A tady jsou teda chyby, které můžeme na těch závodech udělat. Tady jsou teda nějaký chybky. Já to úplně překladat nebudu, protože moje schopnosti na to nejsou, ale určitě na to všechno časem a aktivním jako ježděním přijdeme, co bylo za chybu. Jdeme si to vyzkoušet. Já se budu teda extrémně soustředit. Jo, nám to ukazuje i cestu. Tak to je hustý. Já se teda budu soustředit, abych to nespackala. Nahoře máme teda nulu, což předpokládám, že to uprostřed jsou teda nějaký ty trestné body. To bylo asi moc brzo, dobrý, ty brďo. A je to tady. Ježiši, tak toto je skvělý. Opravdu to za schozenou překážku přičetlo 4 body, jako tomu je, ježiš, pardon, jako tomu je na parkourech, tak to je bombastický. Tak to je brutalita. To jsem strašně ráda, že tu něco takového je a hrozně se mi to líbí. Je to zajímavý a strašně se mi to líbí a upřímně by jsem to chtěla mít takhle na všech závodech, protože to je něco bombastického. Odevzdáme to tady Zury a ještě se podíváme na poslední věcičku. Tak a máme tady rovnou i takový průzkum. Tak jo, já doufám, že mi teďkon to nahrávání neslže, protože díky technickým problémům, který jsem měla, tak toto přetáčím teďkon teda na Němcích, protože se mi uprostřed tohohle průzkumu vyplo nahrávání. Potom mi nějakým záhadným způsobem zčernala obrazovka a musela jsem to celý natvrdo vypnout. Jsem ráda, že jsem si stihla uložit hlasový záznam, protože jinak bych jsem se na dnešní video úplně vyprdla. Jdeme znovu na průzkum.
Tak, mám ráda nový parkourový pravidla. Rozhodně jsem za ano. Tady máte něco jako rozhodně souhlasím, tady máte souhlasím, tady nesouhlasím a tady rozhodně nesouhlasím. Já, nevím jak vy, ale já rozhodně souhlasím. Nová pravidla parkourového skákání jsou lehké na pochopení. Zase, rozhodně souhlasím, souhlasím, nesouhlasím, rozhodně nesouhlasím. Já nevím, jako by, já jsem teda některé věci neskoumala, protože jsou v angličtině a jsem líná si to překládat, takže, ale jsou tam věci, které jako by jsem pochopila i já jako nekoňák, jo, takže já rozhodně souhlasím s tím, že je to jednoduchý na pochopení. Tady jsem teda měla problém s pochopením tady toho dotazu, takže mi ho překládala Drilly, protože já jsem tady už chtěla hledat nějakou jako obtížnost, ale Drilly mi psala, jak mi jako přišla obtížnost toho závodu. Takže tady je buď easy, perfektní, moc těžká a nemám na to názor. Já nevím, nepřišlo mi to, že by to bylo nějak jako těžký, ale zase se tam na tom třeba trojskoku musí jako hlídat, že hnedka jako skáčete, tak já dám zlatou střední cestu. Tak teď tady máme dotaz, zda chceme mít jakoby buď starý pravidla, anebo nový pravidla na těch překážkách, nebo na těch parkourech. A teď teda tady máme odpovědi. Tato první je použijte stará pravidla, potom tady je ta druhá použijte nová pravidla, pak tady máme dovolte mi zvolit si pravidla a potom tady máme, že nemám na to žádný názor. Já jsem rozhodně za nový pravidla, protože to je super za mě. Tak, teď tu máme moje přání pro budoucí vylepšení programu parkouru je. Tady máme přidat ještě realističtější pravidla. Tady je soutěžení s ostatními hráči. Potom tady máme nové skokové oblečení a vybavení a nebo nemám žádný tento noc názor nebo prostě žádnou odpověď. Já váhám mezi tady těma dvouma, protože já chci jakoby obojí. Ale když si jako vzpomenu, tak třeba na Němcích nemám jakoby s kým soutěžet, takže by jsem asi jako spíš dala víc jako realističtější pravidla. Tak a to je vlastně konec. A teď se podíváme na poslední věc a to jsou rekvizity. Tadyhle v jorvickým výběhu. Tak. Máme tu teda Ačko. Podíváme se, co... Jo, OK. Ačko teda nabízí přesně tadyhle ty skůčky, které jsou přesně přímo pro toto plameno, který si teď ale neukážeme, protože nemám na to požadovaný level. Potom jsou tu takovýhle nějaký kavaletky, což je, o můj bože, super. Rozhodně se těším na nějaký roleplayový ty tady, i když teda teď vůbec, já vůbec nestíhám na ten roleplay chodit, jo. Každopádně, jo, toto se mi líbí. Podíváme se ještě ale na ty další, samozřejmě, rekvizity. Podíváme se na Bčko. Tak, na Bčku tu máme takovýhle krosový překážky přírodní, což je fajn. A tady je takovejhle vodní příkop. Pěkné. Jej. Pěkné. OK, to se mně líbí. Furt to je jako, že ta půda tady, že je to takový, no, jako dala by jsem, trošičku bych ji jako přepracovala. Tak a poslední rekvizity. Je, jaký pěkný velký překážky. Dej se i zbořit. Dají se zbořit, výborně. OK. Jo, to je fajn, to je určitě super. No. Ještě by tu mohla být tady takhle vedle je dost místečka, ještě by tu mohla být jedna tabulka, kde by byla ta pěkná, drezurní, písková, ten obdélník. Tak jo, to by bylo z dnešního videjka všechno. Příští týden se můžeme těšit na výpomoc
kamarádům ve stájích, takže se na to opět společně podíváme a já už se s váma dneska loučím. Moc krát děkuji za zhlédnutí. Pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když dáte vidět lajkem a komentářem. Pokud ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zvoneček, ať vám chodí upozornění a já vám dneska už jenom popřeju krásný den. Ahoj!